Já stojím tam, děkuji, že se díváte. A děkuji, že jste stále se mnou. Ta cesta je velice dlouhá. A doufám, že vás baví tak, jako baví hrozně moc mě. Počkat, co budeme dělat dneska? Tady co tam bývá za úkoly, tady nám bývají stoky. Ty vole, stoky, zase stoky, tak jdu do stok. Bože, vás zase je. Cipně, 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 cipně. Dožiš, nemám moc kam couvat. Pane bože, kdy už bude konec, já už tady hodinu střílím zombíky, opravím mosty a vypouštím nádrže. Chodba je zasypaná. To si děláš srandu, ty vole, po celý ty anabázi, ty vole, po celý ty cestě zjistí, že ta debilní chodba je zasypaná. Jako fakt, ty vole. Ach jo. Mně se chce brečet. Tony! Ty vole, je to v pečicích. Takový práce to dalo, takových nábojů jsem vystřílel a nic z toho. Na to je pra... Blbě, ta chodba je zavalená. To jsi myslel? Ty vole, děláš si prdel ze mě, ty vodo? Tam se dá vzít dynamit a odpálit to? Proč mi ten dynamit teda nedal rovnou? Já teďko budu se jít dolů, celý to prostřílet znovu až nakonec. A teď tehdy to můžu odpálit. Hele, o tomhle se už mluvil s Chuckem, jo? Když jsi to tušil, mohl jsi mi to říct. Pro příště, jo? Jo, že on ho Chuck nakazil, oni budou příbuzní. Tak zase zpátky. Tady už jsme jednou byli. Jo, to mě překvapuje. To je v prčicích. Celý jsem toto vyčistil a opravil. Jste zase všechno zničili. Tak jsme tady. Tady už jsme jednou byli. Hop. No ty vole, to vypadá hustě. Lepší víc než mý? Je to tam radioaktivní? Je to tam radioaktivní? Já teda u sebe mám prášky proti radiaci. Jo, ale asi se vrátí a řeknu mu to. Nakonec, kdybych se nevrátil, tak mi určitě řekne, že jsem se mě vrátil a budu to muset znova stejně. Tak, jsem tady. Jak to vypadá, no, chodba je zničená, je tam jako docela dost radioaktivního odpadu, jako hodně moc. Sakra, tolik práce k ničemu. Nevadí, zkusím vymyslet jiný plán. Ty vole, já taky říkáš, že to úplně naprto bylo tohle to celý. No jo, to se hod stává, ne vždycky se daří. Tak mi jak odměnu, děkuju ti, děkuju, Tony. Tony je sympatiák. O, díky, díky. Kde by ten kluk sympatičtější? Jaký mají další úkoly? My musíme zpátky sem. Tady vole, to bude se benzín, 18 litrů nás to bude stát. Tak jeden pro tu mimochodem, scháním prášky proti radiaci, jo? Já je mám. A je tak. U nás doma jsou asi lepší. Žebrák. Čau. Já chápu, tomhle se to stojí za prd. Nemáš nějaký drobný navíc? Jasně, tady máš. Díky, není vůbec zač. Přeci jo, musíme si pomáhat, že jo, tomhle světě. Takový sympatiák to byl. Taťko, taťko, jsem zpátky, kdybyste věřil, co jsem všechno zažil. Vítej zpět, jak se máš, mám se dobře, ale potřeba bych pomoc. No, co potřebuju, hele, potřebuju prášky na radiaci. Rad X, nevíš o něm něco, jako já ho mám dost, ale... Víš co, ono to může i prošlý, ty pilulky, já to nechci zkoušet, tak jako na sobě. Lepší, budu mít jistotu, že jsou jako dobrý. Máš nějaký zásob zakopaný? Stačí vykopat? O, děkuji ti. Děkuju. Taťka je hodnej. To je sympaťák. Jak se máte ostatní, dobrý? Kdyby si pamatuju. Tak vezmem si lopatu. Pro kterou jsem se mimochodem musel vrátit. A můžeme kopat.
Hledáme poklad. Na první pokus. Osm prášků. Tyhle prášky přesně mám. A to je jedno. Jedem! Tak jsem tady. Jak to vypadá? Našel jsem to, bylo to easy. Tak se měj. No taky jsem tě rád viděl, budeš mi chybět. A tím čau, tečko. To máme tady. Můžeme pokračovat ve farmaření. Čau, Luku. Našel jsi nějaký zásoby? Jo, našel. Teda nechápu, že jsi chtěl zrovna od tam tuď přímo, protože já měl u sebe od vás, ale asi vašim nevěříš. Dobře, zajde do podzemí a už jsem je narostl. Jasně, máme co sázet. Ty vole, zase do stok. Tam už jsem byl. Tam jsem si asi otevřel tu díru. Víš co, pojď sem. Tak, hezky ke mně. Au. Ten je fakt nepříjemný. Není s ním vůbec randa. Počkat. Tak, použil jsem. Jedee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 e
nepřítel. Tady je hodně radiace. Tady je velice hodně radiace. Radiační zombie! Jauš! Jauš! Dovolte, hledám. Já hledám. A tady jsou. A nebudou ozářený, já teda jako jsem proti radiaci jako chráněný. Jo. Ale ty semena budou podle mě jako ještě v noci svítit, jo. Já teda nevím, co z nich vyroste, ale typuju, že jako ta masožená kytka, kterou jsme potkali, by z ní mohlo vyrůst. Úplně bych je asi nezasazoval. Tak hledám, kde jsou ty prášky? Já tady nechci být pomoc díl, než je potřeba. A, tak byl tom prvním. Vzít! Mám to, a rychle odsuď. Podle mě ty semínka svítěj, protože musí být tak těžce ozářený, ty vole. Ne, radiace totiž na věcech jako může jako zůstat. Jo, to, že já jsem to vzal z těch radiačních míst, neznamená, že to není radioaktivní luku. Jseš si jistý, že to chceš fakt jako zasadit? No tady máš, no. Máš potřeba kvalitní hnojivo. Tady jako já se můžu snažit, jo, ale zase tolik toho neplodím na nějaký pole. A zejít do podzemí. Tak jo. Tak já jdu hledat. Zase do stok. Ty vole, tenhle díl jsem celý ve stokách. Ty vole, já už musím smrdět. To je furt to samá stoka. A tady to je. Hezky dva u sebe. A někdo to zapalil svíčku, tady kdo byl. Jedno. Opravdu zase most. Ty jo, byl ten dva pytle a přičetl jsem mi jeden. Mějte dva pytle. Moment. No ani omylem. Jsem uklepen nožička z toho. Dva pytle, vezmu. A přičetl jsem mi jeden. To už tam rovno mohlo být, ty vole, osm. Že jich chce. Ty vole, postavu tak tuhle tu hru, tak 10 mostů už podle mě. Co už říkám, Mr. Most. A poslední. A tohle. Máme 0 benzínu. Takže použijeme těch 30 litrů. A jdem. Tak jsem tady. Luku, mám to. Mám to kvalitní hnojivo ze stok. To určitě chceš. Na. Teď můžeš začít produkovat potraviny. Ano, ano. Já to nic ale nebudu. Nesli radioaktivní semen, vole.
Tak tady mám všechno. A můžeme se přesunout do nového města. Do našeho vlastního města. Jdem. Co v tom bude? Doufám, že ne nějaký, jako, nějaká svinská past. Kus nikdy najít klíč. Už jsem zažil. Prachy, ty se hoděj. A zlatá mince. A láhe vody. Tak a jedeme dál. V novém městě. Jsem v novém městě. A je to všechno moje. Teda to vypadá nemocnice. Radiová stanice, level 1. Laboratoř pro benzín. To je dobrý. Obchodní dům. O bože, to je super. Základní tábor. Ty, to je možno moje, mám v tom obrovskou radost. Ahoj dědečko. Kouč super perku. Můžeš mi něco naučit? Radiová stanice. Co dělá? Získám jim víc informací. Aha. Laboratoř na benzín. Typuji, že mi tady vyrábíme benzín. Jasně. Jo, když mám tři tyhle. Jednu vodu vyrobím benzín. Aha. Máme to máme. Vyrábím si benzín. Jasně, ze zbytku benzínu vyrobíme benzín. Co tady? Můžu, základní tábor, můžu to vylepšit za 1000 zlatáků. 1000 stříbrňáků. To máme, tak vylepšujem. Vylepšíme si základní tábor, hned jsme sem přišli, hned co vylepšíme. Nakonec jsme tu doma. Obchodní dům. To je boží. To je boží. Jo, sorry, já jsem tě úplně přehlídl, kámo, já jsem se kochal, promiň, povídej. Já jsem se nestratil. Čak mi řekl, abych se postaral o dostavení města, v podstatě jsem tu doma. No konečně, nic tu nestíháte, potřebujete víc lidí, proto jsem přišel. Mám se vrátit do Springfieldu a sehnat víc lidí? Teď jsem odtud přijel. Tak já jdu na to. Ty vole. Dobře, když se stojím do Springfieldu, tak už se nevrátím. Tak já jedu. Lidi, čau, čau. Hele, tak tolikrát jsme se viděli, že jsme spolu nepokecali. Co potřebuju? No poslali pár lidí, kteří jim pomohli postavit nové město. Jako docela problém, spousta lidí tady jako brání útoku zombí. Právě proto, tam by se nemuseli bránit, je tam bezpečno. Takže když vám pomůžu, tak se tady čaká, když se může jako postrádat. Čak mi to doporučil to město, to je Čakův nápad. On mi to, ty lidi mohl dát jako rovnou tím pádem, ale tak jo no. Vole, tak se zeptej Čaka, vole, který mi to tam poslal, vole. Ach jo. Ale Luke má nějakou prátičku. Luku, nechceš se jako přestěhovat? Cože, podpalit farmu, asi bandite? Všechna práce byla k ničemu? Ty vole, to bude synonym dnešního dílu, vole. Jo, můžu to uhasit. Ty vole, všechno jsem přines a stejně to všechno jsem vníveč, vole. Tenhle svět je krutej. Já jdu za tím Čakem. Čaku, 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 já se to potřebuji popovídat, Čaku, vnímej mě, Čaku. Ne, pokud nevystřím zombie, tak mě ignoruje, hajzl, vole. Takže pokračujeme úkolama, tam se nám to vylepšuje, tady musíme zabít hordu zombie, anebo požár na farmě. Tak já bych asi uhasil ten požár, ono, jestli tam hoří, tak tam musíme co nejdřív. 20 krabic, to jsem viděl, nechci. Na to, že to hoří, to není moc vidět. Oheň to moc neosvětluje. Čau. Krochtaj. Já si přepiju. To je benzín, ten potřebuju. No. A požár u benzínu není dobrý. Aha. Já hasím. Uhas oheň za domem, to by mě nenapadlo. Uhas oheň ve stodole, chápu. Uhas oheň auta. Ty vole, toho, tam je, už nejsou, tam nejdu. Musí kyblík. Mám kyblík. Počkej. Ten blbej.
Asim. Jsem hasič. Vždycky jsem chtěl být hasič. A v zombie apokalypse se mi to splnilo. Čau. Teď procházím kolem. Ó, oh, to bylo drsný. Ale čau. Aha. On mě plivil. Viděl z toho Davidka? On po mě plivil. Hovado. Jo. Ty hovado jedno. Ty jsi je trefil. No, jak si to líbí? Je to příjemný, vole? Ty kraso. Mě štveš, ty vole. Jsi jak lama, tady jenom plive, vole. Je to. Asíme hoří! Ono hoří! A tady je sud výbušnej. Dovol, jo, já tady zachraňu situaci. Dup. Hasím, tady byl sud, já se ho nevšim. Přestaň hořet, ohníčku! Jau! Ty vole, kde ses tu vzal? Hajzl jeden. Je Dvořák. Rychle, rychle. Hasiči, co jste dělali? Hoří, hoří. Potuček. Teď se bájí další to, já bych potřeboval benzína, nemám. Když dochází. Onem. Rychle. A je to dobrý, ten požár je takový jako, není tak ničivej. Nezanechává velké škody, což je pozbuzující. A to auto už bohužel jako nefunkční, jo. Ten spokojený výraz. What the fuck? Co to je, mě taky zajímalo. So it doesn't look like it was an accident. No, ale že všude je prázdný, když jsi o benzínu. Ty vole. Someone really wanted to see that farm burn. Mě taky zajímalo. Proč to nechtěli, proč to někdo chtěl vidět hořet. Zkrátka toxického odpadu. Au, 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 au. Moment. Jsem docela odolný. Já mi to taky bolí, já chci tam dělat. Když tady nechám, tak to někomu blíží. Toxický zombie! Co odolný toxický zombie? Mám. Lékárnička. Sice radioaktivní, ale lékárnička. Z železa. Odvědět, jak jsme tady pobrali jako docela hezký věci. Tak jsem tady, Luku. Luku, ono tam fakt hořelo. A nebyla to úplně náhoda. To bys nevěřil. Podařil se byl to brnkačka. Ty vole, tam jich bylo asi 150, ty vole. Díky za hlášení. Farma je ale zničená, takže budete bez jídla. No a to ano, už po druhý. Nezí konvoj, teď to farma. O, to se stává. Mají smolný den. A to je pro dnešek všechno. Já vím, bylo to krátky nezáživný, ale snad se to pro příště zlepší. Pokud budete chtít, budu se nás těšit a zatím čau.